Vítejte v tomto bytě 2 plus 1 v Přibicích. Ten může být buď vaším novým domovem, nebo investicí k pronájmu. Dům je v dobrém stavu. V roce 2016 se zateplila fasáda. Před rokem se vyměnila střecha a upravil se terén před domem. Samotný byt se nachází v druhém patře bytového domu, který má pouze další 3 sousedy. Zaručuje tedy značné soukromí. Zároveň čeká na někoho, kdo si ho předvozí k obrazu svému. Je totiž v původním stavu, připravený k rekonstrukci. Velkou předností bytu je světlo, které do bytu proudí hned ze 3 světových stran. Má balkón a 2 sklepy, kde se vám vejde dílna a všechno ostatní. Přibice jsou malá obec se školkou, základní školou a malým obchodem. Všechno ostatní ale zařídíte ve vedlejších obcích Vranovice nebo v Pohořelicích. Pokud se vám byt líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi, rád vám ho osobně ukážu. Ale nejdříve koukněte na jakubhrbáč.cz/Přibice, kde najdete více detailů. Tak se zatím mějte a brzy na viděnou.